Krásný dobrý večer, dámy a pánové, naši přátelé. Odbyla 20. hodina 3. listopadu 2020 ve 20 hodin. Dnes to bude jenom o třech číslech, 1, 2, 3. I to je možná symbolické, i to možná něco znamená. Moc děkujeme, že se přihlašujete, že jste jaksi se přihlásili a že máte zájem o dnešní talk show. V tuto chvíli se ještě k nám hlásíte. Mnoho z vás je ještě v průběhu našeho povídání bude přihlašovat. Víme to, neděláme to dnes poprvé. Takže já bych ještě v tuto chvíli počkal, řekněme, 2 minutky na ty, kteří ještě se přihlašují, a na ty, kteří se přihlásí později, samozřejmě, tak já je budu v průběhu té naší, dejme tomu, nadcházející hodiny postupně vítat. Takže děkujeme, že jste se přihlásili. Naše dnešní talk show natáčíme, nebude nějak sestříhaná, všechno, co zde bude řečeno, tak bude následně zveřejněno. Budete moci v průběhu dnešního povídání posílat své dotazy do chatu. Znovu musím potvrdit a moc vám poděkovat, protože tuto talk show dneska nebudeme provozovat a vysílat poprvé, takže vím, že se pravidelně zapojujete a máte zájem se na cokoliv zeptat. A pro ten nejlepší poslech a kvalitu, aby jsme dneska nevazbili, přece jenom se přihlašujeme všichni ze všech koutů České republiky a nejenom České republiky, tak vás poprosím, abyste si v tuto chvíli stlumili mikrofon, v žádném případě zvuk, to by byla škoda, pouze mikrofon a také kameru. Já v tom dnešním povídání a v té talk show v jisté části vás třeba i vybídnu k tomu, že se můžete s námi pozdravit i pomocí kamery a našemu hostu třeba položit nějakou otázku, ale v tuto chvíli v podstatě pouze ti, kteří budou mluvit, tak si zapnou mikrofon a kameru. No a tento webinář realizujeme na systému Microsoft 365 Teams. Já tímto zdravím Verunku do režie, která dneska bude se mnou sdílet celou prezentaci a celou tuto talk show. Ona vám jistě poslala do kalendářů a také do vašich e-mailů právě návod, jak si Teams stáhnout, a tím, že jste se přihlásili, tak vidím, že všechno probíhalo skvěle. Po webináři vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoft, společnost DACWAS, který vám v případě zájmu pomůže si ho implementací. Tak v podstatě já jsem říkal, že počkám 2 minutky a vidíte, už jsem tady řekl pravidla dnešní talk show, vy vidíte na tom prvním slajdu. A já si myslím, teď máme 20 hodin a 4 minuty, že bychom pomalu mohli začít. Takže já vás tady všechny velmi srdečně jménem podnikatelské platformy Helas vítám na další z online talk show. Doba je taková, jaká je, ale my jedeme dál. My jsme vám slíbili, že vám budeme představovat i formou této online platformy zajímavé hosty, zajímavé talk show. Máme s tím už zkušenost, takže jsme velmi rádi, že i vy jste si na to zvykli, že jste přijali naše pozvání a věřím, že vám i to dnešní setkání. Tak pouze pár slov. Všichni víme, že podnikatelská platforma Helas se sdružuje od roku 1997. Sdružujeme vás. Když bych to shrnul do úplně jedné věty, tak si troufám zkrátka říct všechny lidi s aktivním přístupem k životu. Všechny lidi, kteří mají zájem poznat nové technologie, nové výrobky, unikátní české značky. Od toho jsme tu. A od toho od roku 1997 právě tato žena, která je na tomto slajdu jménem Helena Kohoutová, tak tuto platformu založila, zakladatelka podnikatelské platformy Helas. Sami vidíte ocenění českých lídrů, podnikatelek, exportérů a také 2 klubové projekty. Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club a také Helas Ladies Club. Samozřejmě my děkujeme všem našim partnerům. Děkuju Verunce, která teďkon sdílí slajdy. Je vás opravdu hodně i v této době. My si toho moc vážíme, že nás podporujete. A vlastně i díky vám všem se můžeme takto potkávat. Takže děkujeme všem partnerům, se kterými budujeme hrdé. Tak, tolik úplně na úvod, protože těch otázek, kterých tady mám připraveno, je mnoho. Věřím, že se budete ptát i vy. A pojďme na dnešní talk show. A tady už vidíte nejenom na slajdu Jiřího Černotu, majitele a zakladatele české, naprosto unikátní a velmi, velmi úspěšné značky Bevit, ale já ho teď už můžu a doufám velmi rád, a že všechno probíhá tak, jak má, přivítat i online. Jiří Černota, dobrý večer. Zdravím všechny, dobrý večer. Tak já jsem říkal hned v úvodu, že naši hosté, kteří se postupně připojili a ještě v průběhu našeho potkání se budou připojovat,
nás zdraví z celé České republiky a nejenom z České republiky, ale i zahraničí, tak na úvod úplně obligátní první otázka, kde se nacházíte vy, jak se vám daří takhle krátce po 20. hodině 3. listopadu, pane Čornoto? Otázka na tělo. Děkuji, děkuji. Já jsem v Ostravě na sídle naší firmy, které je trošku v jistém smyslu unikátní, protože my jsme v budově, která bývala šachtou kdysi, je to vlastně kompresorovna šachty, taková velká budova, víc jak 100 roků stará, takže to jsou tady někde i cihlové zdi, které mají 2 metry. A či to je jedna věc, zase je tady krásně ticho uvnitř v těch místnostech. A kousek vedle nás, tady doslova pár metrů, někdy se tam jdeme i projít, je nejvyšší bod Ostravy, což je unikátní, trošku úsměvné místečko, je to Halda Ema, což je kopec, umělý kopec, takže kdybyste někdy byli v Ostravě a chtěli si zajít sem, tak zajděte si na Haldu Emu. Tady uvidíte rozhled na Ostravu a když si jedete dolů, tak kousíček jsme tady my bevit. Velmi rádi. To, co všechno tady bude dnes řečeno, je natočeno a nebude sestříháno, takže vás beru za slovo, jakmile to bude vypadné, tak já osobně do Ostravy bych se těšil velmi a rozjel bych se tam třeba hned. My jsme naše hosty dneska lákali na talk show. Budeme se bavit o esenciálních olejích, o tisíciletých tradicích, věčné moudrosti, nekonečné hojnosti. Budeme se bavit o vás s dovolením, o vašem unikátním příběhu, o tom, jak jste začal podnikat v 90. letech a vybudoval jste velmi úspěšnou firmu a jak vás možná vliv osudu, vašich koníčků, zájmů, filozofie zavedla vlastně na úplně jinou stranu. Podnikáte dál, ale úplně jiné oblasti, než je, o které si tady trošičku návratem do té minulosti budeme povídat do těch 90. let. A tak vás vlastně známe, tak vás znám já a naši hosté z Helasu jako podnikatele, jako majitelé Bevitu. Já tady vždycky říkám, ať si naši uživatelé v těch 20 hodin už uvolní, dej si vínečko, ať se doma nebo v kanceláři prostě příjemně zrelaxují tím naším povídáním. Tak dneska bych mohl říct, kdo má tu možnost, aby si i nakapal pár kapek esenciálního oleje do difuzéru a nebo do aromalompy, jako já tady, protože mi to tady nádherně teď v pokoji voní. A naši hosté, kteří chodí na naše setkání, ještě když probíhala ta fyzická setkání, tak jste nám vždycky, ať už v klášteře nebo na různých akcích, naprosto dokonale nádherně provonili úplně neuvěřitelnou aurou každou tu místnost, konferenční místnost nebo sál. A já na to vzpomínám, teda teď se nechci dojímat, vzpomínám, že mluvíme o minulosti, ono to zase velmi rychle bude. Ale vždycky to navodilo naprosto senzační a nádhernou atmosféru. Krásná značka Bevit, ke které se dostaneme se k filozofii a dostaneme se k vám a také k mimořádným novinkám, které třeba chystáte. Tak jestli dovolíte, aby jsme drželi takovou kostru a takový scénář, aby jsme dodrželi nějaký harmonogram toho, jak půjdeme časovou osou, tak pojďme trošku zpátky do 90. do těch zlatých 90., o kterých já čtu, že byly divoké, protože jsem byl ještě studentem, ale vy jste někdy v éře 1995 začal podnikat v oboru stavitelství, tak jenom co vás vlastně přivedlo několik let po revoluci k podnikání a právě k oboru, který jste si v těch 90. letech zvolil, prosím. Já děkuji za tu otázku. Já jsem vystudoval vysokou školu lesnickou a dřevařskou ve Zvolenu. Studoval jsem na Slovensku. A takže byl to obor, který se týkal dřeva. A jeden rok jsem pracoval pro mezinárodní firmu Velux Střešní okna na Moravě, takový manažer pro Moravu, to byl začátek. Vlastně moje taková roční zkušenost jako zaměstnanec. A tím dřevěná okna. Ano, ano, přesně, to bylo to pojítko, ten mutek, prostě dřevěná okna. A tak jsem se dostal do stavebnictví a prostě jako cítil jsem tenkrát ve vzduchu, že bych, přestože mě lákalo i cestovat, vyjet do světa, ale cítil jsem, že to je prostě taková jedinečná příležitost, že všechno je otevřeno, nové, ať člověk začne s čímkoliv, tak může být úspěšný, tak jsem si řekl, ne, já prostě chci tu příležitost využít a že začnu podnikat. A v tom stavebnictví jsem prostě nějak přirozeně, mám rád jedno
jeden citát od Paula Brantna, který říká, filozof, že vlastně všechny ty důležité věci v životě k nám přijdou jakoby sami, automaticky. A tak to bylo i v mém případě. Prostě dostal jsem se do toho stavebnictví přes to dřevěné okna. Tam jsem cítil příležitosti a po roce jsem se s kamarádem dohodl se spolužákem ze základní školy, že založíme firmu a budeme se věnovat prostě stavebním věcem. Takže... Ano, to znamená, že ve vašem životě třeba se hrála i roli intuice? Dáváte na intuici? Tak určitě. Intuice, někdy o ní říkám, že je nejcennější schopnost člověka. Tenkrát ještě v té době jsem nebyl v situaci, že bych to nějak definoval, nebo že by to bylo nějaké vědomé rozhodnutí, šlo to nějak přirozenou cestou. Ale určitě můžeme dělat emoční rozhodnutí, v emocích se rozhodnout, můžeme dělat rozumová rozhodnutí, kdy analyzujeme věci, počítáme, plánujeme. No a někdy taky můžeme se zaměřit do srdce a ucítit ten pocit, který nám říká, ano, toto udělej. Takže moje zkušenost je, že opravdu, pokud je to čistá intuice, pokud tam nejsou nějaké pochybnosti, pokud není to zkreslené naším egoismem, tak taková rozhodnutí jsou nejlepší. Měl jste, když ještě chviličku se trváme v té úplné minulosti a v tom vašem podnikatelském začátku, dneska je doba, že si manažeři mohou školit, mají svoje kouče, mentory, tak nějak se vlastně trošku připravit na to podnikání, jak jednat se svými zaměstnanci, jak se vlastně spojit s kontakty, tak měl jste vy nějaký takovýhle coaching, nebo opravdu všechno to ještě bylo v těch 90. letech v plenkách, ještě třeba neexistovaly agentury a instituce, které by školily vás, třeba jste měli myšlenku, měli jste nějaký kapitál, ale nevěděli jste, jak na to, tak jste si pomáhali sami, nebo už tam byl nějaký kouč? Ne, tak tam opravdu tenkrát ani nebylo moc té literatury, na to nějaké možnosti odborníků, takže já bohužel skoro bych mohl říct, ale bylo to takové podnikání, pokus, omyl. Rozhodnutí, kroky a řešení věcí za pochodu. Takže dneska, když se dívám zpětně, tak ano, ono je to důležité udělat to rozhodnutí, jít do akce, ale samozřejmě po bitvě je každý generál, hodně z nás bychom, když se díváme zpětně, některé věci udělali lépe, jednodušeji, elegantněji, bez zbytečných chyb v úvozovkách, ale ty chyby jsou vlastně ti nejlepší učitelé. To podnikání se vám dařilo, byl jste úspěšný a já vlastně teď skočím pár let vlastně dopředu a firmu jste prodal, pokud mám správné informace. Ano. A teď mě zajímá právě, nevím, jestli jste ze dne na den začal s Bevitem, tedy vím, že to tak není, protože jsem si trošičku zjišťoval ten váš život, ale když to trošičku zhrneme, tak... Ta cesta, protože ta moje otázka první, ona by byla možná na celou hodinu, by se o ní dalo hovořit, protože já jsem si připravil otázku, jak se z úspěšného biznismena v podstatě stane taky biznismen, ale rovná se filozof. Tak to je jasné, že bych vám teď mohl dát dlouhou spíč, abyste jenom mohl mluvit monologem, ale zajímá mě ta cesta z toho tedy tvrdého biznisu, data, jak vlastně jste se třeba vlivem své nějaké filozofie, koníčku, protože vím, že rád cestujete a když jsem pátral po trošku vzniku značce Bevit, tak tuším, že tam byly nějaké vaše cestovatelské zážitky z Indie a podobně. Tak kdyby jsme, protože vím, že mezi tím byste vlastně přednášel, založil jste vlastně, nebo pořádal jste různé kurzy marketingu, tak tohle, kdybychom jako ten úsek teďkom přeskočili a vlastně z toho biznismena té stavitelské firmy pojďme k těm esenciálním olejům filozofii a Bevitu. Tak jak k tomu došlo? Tak do jisté míry to byl vlastně, když se na to dívám zpětně, přirozený proces. Já jsem sice měl výrobní firmu se společníkem, vyráběli jsme střechy, udělali jsme miliony metrů čtverečních. A vlastně Satyam se jmenovala ta firma, ta je do dneška jednička na trhu těch plechových nebo lehkých střešních krytin. Ale kromě toho jsem měl už tenkrát koníčka, zabýval jsem se jogou, filozofií, byl jsem spolumajitel čajovny, takže zajímal jsem se o zdravý životní styl. Takže ono to od začátku nějak mělo místo v mém životě, tady ta témata. A jak jsme v roce 2006 firmu prodali zahraničnímu investorovi,
tak prostě to nabralo takový přirozený spád. Nechci teď určitě, by se o tom dalo mluvit dlouho, nechci víc zabývat do detailu, ale na začátku bylo přesně to, co jste se ptal, byla ta intuice. Najednou jsem se ocitl v situaci, kdy jsem jako cítil, že nastane změna, nevěděl, sám jsem si říkal, co mám dělat, kudy mám jít, a během pár týdnů se to vyřešilo, jakoby každý to zná, různé ty synchronicity, takové ty náhody, najednou nějaké setkání, tam mě to zaujalo, další setkání a bůh rozhodnutí, a najednou jsem se rozhodl, že založím firmu, protože o esenciálních olejích konkrétně jsem téměř nic nevěděl. Jo? Když se na to dívám zpětně, tak je to možná i trošku drzosti, nebo jo, začít něco, co vlastně neznám úplně, ale mě opravdu držela na začátku při ten směr, mě držela ta právě ta intuice. Já jsem cítil to vnuknutí, že to mám udělat, že to bylo tak silné, přestože jsem ten prvních 9 měsíců, kdy jsem to všechno připravoval, zažívali takové krize, sem tam na mě přišly myšlenky, jestli to vůbec zvládnu, jestli to není něco nad mé síly, jestli to není moc komplexní úkol. Ale vždycky jsem tady ty negativní myšlenky zahnal tím, že jsem si vzpomněl na ten první moment, kdy prostě to bylo tak silné, že jsem si říkal, ne, to nemůže být špatně, to nemohl být omyl nějakým, a taky to tak bylo. A jaký ten moment to byl tedy, když bych se zeptal, co vás učarovalo na esenciálních olejích? Nebo byl jste naprosto neznalý a nastal nějaký okamžik, ať už tím cestováním nebo setkáním s někým, co vám vlastně změnilo život? Já jsem byl v situaci, kdy jsem dělal něco jako kouče pro ty síťové firmy, ano. Vzdělávací systém, a potom několik lidí se mě tak ptalo nezávisle, no dobře, ty máš tady vzdělávací systém a kdy začneš prodávat fyzické produkty? A teď najednou čtvrtý, pátý člověk mi dával tu samou otázku. Říkám, to už není náhoda. A sám jsem si odpovídal, no já bych klidně začal prodávat nějaké fyzické produkty, ale mě vlastně nic na tom trhu moc nevyhovuje, protože už tenkrát jsem se zabýval o to zdraví a výživu, stravu do hloubky, a já jsem si četl ty etikety už před 20 lety, co ty výrobky obsahují, co tam je, a teď, když jsem tam viděl všude ty stabilizátory, barviva, tak jsem si říkal, to není moje cesta, to já vůbec nechci, takové výrobky bych nechtěl prodávat. A pak jsem potkal jednu paní, která mi nabídla mě esenciální olej z máty, mi ho kápla na ruku. Já jsem si prostě přivoněl a teď jsem ucítil tu sílu obrovskou, tu koncentraci, a hned jsem si říkal, no tak to je výrobek. To bych se nestyděl nabídnout svým rodičům, svým známým prostě. Navíc hned jsem se dozvěděl, že to je bez stabilizátoru, že to má přirozenou trvanlivost, čili něco, co má výjimečnou sílu a výjimečné vlastnosti. A okamžitě prostě mě to začalo hrtat v hlavě. Ta paní mě chtěla zaregistrovat do jedné firmy velké, americké. Já jsem jí říkal, já už se nikam registrovat nebudu, já když tak bych založil vlastní firmu. Ona mi asi nevěřila, protože mě pak pozývala ještě na jejich setkání další, ale prostě já už jsem ten moment, už jsem začal o tom přemýšlet, a během 14 dnů jsem se proto rozhodl. Čili ta intuice mi dala ten směr, ale pak jsem samozřejmě používal i tu inteligenci, rozum, a začal jsem plánovat, počítat, dělat kroky různé další. A na začátku ty oleje byly jako číslo 2, já jsem se chtěl zabývat i vodou, čištěním vody a takovými věcmi, ale tím, že jsem pak jel do zahraničí, zjišťoval jsem různé dodavatele, jak se co vyrábí, kde co, tak všechny tady ty informace nakonec vedly k tomu, že jsem se rozhodl před těmi už skoro 6 lety, že to založím prostě esenciální olej, že to bude moje jednička a že to rozběhnu tímto způsobem. Takže se vlastně vracíme někdy do roku 2014 a 2015 došlo k té realizaci. A ta příprava tedy, jestli jsem dobře poslouchal, byla 9 měsíců třeba, nebo i déle, než první myšlenky k prvnímu oleji. Já se rozhodnul v tom 9. měsíci 2014 a 1.7.2015 jsem firmu spustil. Jo, takže důležitým mezníkem je vždy název také firmy, tak Bevit, jak k tomu to došlo? Bevit, já jsem, mám rád jednoho filozofa, Paula Brantna, dodnes si čtu jeho knihy, a on psal v takových krátkých citátech,
Jo. On vlastně posledních 30 let svého života žil ve Švýcarsku a tak, jak mu ráno, jak se probudil, jak mu chodili ty intuice, tak to psal na papír. Jo. Jak zemřel, tak jich bylo několik desítek tisíc a jeho žáci posmrtně vydali ty jeho knihy. A jeden z těch citátů, který mi líbil, ten byl "Be with it." Buď s tím, je nejlepší rada pro toho, kdo to může pochopit. Jo, buď s tím, buď sám ze sebou, buď se svým vědomím, buď s pravdou, s tou intuicí. Takže v té větě jsem viděl takový jakoby krátký návod na život, tak já jsem si to jenom zkrátil, to "be with it", buď s tím, nabavit. Nebál jste se, že vás budou spojovat, že jste nějaká mezinárodní, nadnárodní značka a ne česká firma a dneska takhle z toho šestiletého pohledu, je to jenom můj mylný pohled, nebo byla tam obava? Docela jste to trefil, já jsem se nebal, mě to bylo i příjemné, protože my jsme měli to samé i s tou firmou Satyam, jak jsem dělal ty střechy, my jsme začali a už po krátké době si lidi mysleli, že jsme nějaká velká nadnárodní firma, která má pobočku v Česku. A u Bevit vlastně to je úplně skoro to samé, jo, že lidé si myslí podobně, že jsme tady získali nějaké zastoupení, ale my máme centrálu tady u nás v Česku, nejvíc teda pracujeme v Česku na Slovensku, ale odtud expandujeme do těch ostatních zemí, potom Evropy a světa. Říká Jiří Černota, zakladatel české společnosti Bevit, která vyrábí čisté esenciální oleje a nejvyšší kvality a opírá se o moudrost a zkušenosti našich předků. A já vítám všechny posluchače, kteří se připojili třeba v tuto chvíli. Pane Černoto, otázka, na kterou jste asi odpovídal mnohokrát, ale já bych si to neodpustil, kdybyste mi měl teď vysvětlit a nám všem, co je vlastně esenciální olej a jak nám může zlepšit život, prosím. Esenciální olej, mohli bychom se na ně dívat z mnoha hledisek, ale líbí se mi takové obrazné vyjádření, že vlastně je to krev rostlin. To nejcennější, co je v rostlinách, ty těkavé látky, ty silice, krásné české slovo silice, něco, co nás sílí, posiluje, ano. Tak to jsou látky, které sličnaté látky, které mají v těch rostlinách mnoho funkcí. Je to vlastně imunitní systém rostliny, nebo komunikační systém rostliny, obranný systém rostliny, nebo vábící systém rostliny. Čili my tady ty cenné těkavé látky dokážeme vyextrahovat, nejčastěji se provádí destilací. A za ty tisíce let, co se esence používají, tak se zjistilo, že mají fantastický vliv na naše zdraví, na naše tělo, na naši psychiku, myšlení, cítění, emoce, na našeho ducha. Takže vůbec se nedivím a často cituju pana doktora Želínského, to je jeden z nejlepších aromaterapeutů na světě, žije ve Spojených státech a on říká, z hlediska každodenní podpory našeho těla jsou esenciální oleje to nejcennější, co na této planetě existuje. Čili jsou to takové vodičky tekutina, která vlastně jsou to složité organické látky, některé mají i tisíce komponent. Máme tady v Ostravě laboratoř, jako jediná česká a slovenská firma, špičkovou laboratoř, včetně plynového chromatografu a hmotnostního spektrometru, kdy dokážeme měřit kvalitu esenciálních olejů. A ty esence vlastně dokážou ovlivňovat naše tělo, mysl, našeho ducha, vlastně být naším pomocníkem, naší berličkou a můžeme použít v mnoha oblastech našeho života. Dokážete si vzpomenout na první esenci, jaká byla vůbec první olej, dá se to, nebo to byla rovnou řada několika, nebo to ten jeden první? Vzpomínám se na jeden příběh, ještě před Bevit, kde je jeden z prvních příběhů, který jsem měl, který byl opravdu zajímavý, kdy moje manželka mě chtěla překvapit a kápla do vany esenciální olej ze skořice. A já jsem o tom nevěděl, ale pochopil jsem a poznal jsem to velice brzy, když jsem si sednul do té vany a v ten moment jsem chtěl hledat hasicí přístroj, protože od té doby vím, že esenciální olej skořice patří mezi ty horké. Aha. A dokážou být hodně horké,
A až později jsem taky zjistil, že skořicový olej je výjimečný, že on neplave na vodě, on je těžší jak voda. Čili ona tam nakapala ty kapky, ty vlastně šly ke dnu. A já jsem si na to sednul a opravdu jsem chvilku měl pocit, že bych potřeboval ten hasicí přístroj. Takže vím, že některé oleje jsou silné a je lepší je ředit. Jo? A oni se nenaředí ve vodě, jsou ve vodě nerozputné, tak je dobré je ředit v těch rostlinných olejích nebo v nějakých tucích. Když si někdo dává do vany esenciální olej, což může být velice příjemné, uvolňující, tak vlastně je dobré si to naředit třeba trošku mléka nebo smetany nebo v oleji nosném, pastudonalizovaném. Děkujeme za radu, že opatrně ze skořicí. Vaše značka funguje tedy 6. rokem. Na vašich webových stránkách, když se teď budeme věnovat těm esenciálním olejům, se kterými jste začali, protože v průběhu těch let jsem viděl, že to portfolio se rozšiřuje a stále se rozšiřuje, dneska o tom bude ještě řeč. Tak kolik je teďkon máte to v hlavě? Tak jenom číslo. Jsou to desítky nebo už stovky? No, máme těch jednodruhových asi 130 a těch směsí přes 200. Takže máme vlastně dneska jednu z největších nabídek na světě esenciálních olejů. A to vlastně my je máme i v těch balených 5 a 15 ml, takže doslova už je to třeba 700 lahviček různých, které tady máme. Už je toho dost, už to i v tom skladě zabírá dost místa. A pořád ještě, sám se teda brzdím, abych to nepřeháněl už další a další, ale... To mě právě zajímá, jak vlastně přicházíte na nové, mám tomu říkat esence? Ano, můžeme říct esence. Tak jestli už je vyčerpáno, nebo zdaleka ještě ne, je tam prostor pro nové a nové varianty esencí, ať už směsí, anebo jednodruhové. No, tak ty jednodruhové prostě nacházíme nové a nové po světě, jo, takže to je fajn, to vždycky máme třeba z kadidla, já tady mám v ruce kadidlo Quatuor, směs, kterou jsem namíchal, a ta je ze 4 kadidel. Jo, kadidla, to je ta pryskyřice, která vytéká ze stromu kadidlovníku, ta se destiluje a je s ní velice vzácný esenciální olej, který má docela širokospektrální použití, může nás uklidňovat, ale může nás obnovuje kloubní chlupavky, může nás uvést do takového meditativního stavu, anebo je velice léčivý nebo prospěšný pro naši kůži, těch účinků je spousta. A já jsem namíchal, vzal jsem 4, máme 4 ty kadidla, máme Boswellia serrata z Indie, Boswellia carteri a freireana z Afriky a máme i z Ománu tu takovou vzácnou Boswellia sacrata, to kadidlo posvátné, jo, výjimečné. Takže máme 4, ale už budeme mít i další prostě, čili to je fajn, že máme, ale přichází spoustu inspirací, co se týče těch směsí, takže je to pár měsíců, co jsem byl v Praze, a potkal jsem se s jednou paní, která je Bevit a vlastně zabývá se astrologií a hned z toho vzniklo, že snad možná ještě letos, to ještě nevím jistě, si to stihneme, ale už máme namícháno, už probíhá ten legislativní proces, budeme mít esenciální olej pro každé znamení. No, možná, že to stihneme ještě do Vánoc, kdy vlastně každé znamení sebou nese nějaké predispozice, nějaké možnosti a nějaké vlastně témata, které člověk by měl lépe pochopit, lépe zvládnout a to můžeme pomocí esenciálních olejů, tady ty dispozice nějakým způsobem vybalancovat nebo podpořit. A takže na to se těším, to cítím, že by mohlo být něco, co se hodně lidem bude líbit. Děkuju, to jste mi krásně nahrál takovým oslým mozkem, když jste se tady podělil o svoji zkušenost ze skořicí. Tak já se s našimi diváky a posluchači taky krátce jenom seznámím s takovou historkou s vámi. Když jsme se viděli poprvé, tak já jsem přišel nebo přivítali jsme hosty v klášteře. Vy jste se tam vlastně byl prezentovat, krásně jste ty oleje tam vyvonil náš klášter. Já jsem vám říkal, že jsem dneska nějaký unavený, že si dám kávu, za chvíličku začínáme a vy jste udělal neuvěřitelnou věc. Takhle jste vlastně nastavil dlaň, tam jste kápnul dvě kapičky a takhle jste mi je dal za krk. A říkal se, no, teď to bude úplně v pohodě, teď se budete cítit úplně bezvadně, dneska spadne z vás stres. A já jsem prostě do té doby tohleto v životě nezažil
a vy jste mě úplně prostě, já jsem si tu chvíli poznal značku Bevit a opravdu na vlastní kůži. Takže pojďme se teď pobavit, vy jste tady řekl novou myšlenku podle znamení, to mi přijde velmi zajímavé, ale pojďme třeba k ročním obdobím a vůbec pojďme k tomu, když nás teď poslouchají, posluchači říkají se dobře, tak esenciální oleje, v nabídce jich mají mnoho druhů, každý z nás má jinou vůni, jinou charakteristiku, každému z nás voní něco nového, jiného. Tak jak si pro sebe vybrat ten pravý, pokud nepotkám vás někde, tak jak na to, jak vůbec se seznámit a začít s esenciálním olejem, aby mi vonil, aby byl pro mě co nejpříjemnější? Jestli to není příliš komplexní otázka, jestli na to dobře. Ne, ale je to relevantní otázka, protože tím, že my jich máme tolik, tak někdy, jak si vybrat? Někdy by se v tom člověk mohl úplně ztratit a to my taky nechceme, aby se ztratil, takže někdy i pomáháme lidem si vybrat, co jim vyhovuje. Těch přístupů může být hodně. Je pravda, že docela hodně lidí k nám přichází s tím tématem, že chcou podpořit svoje zdraví. Schválně neříkám slovo léčit, protože oficiálně dneska léčí se v nemocnicích, takže toto my používat nemůžeme. Nicméně já jsem vystudoval Essential Oil Institute ve Spojených státech u doktora Axeho, jeden taky z nejlepších odborníků. A on vlastně tam říkal jednu zajímavou věc, kterou si ne každý uvědomuje. On říká jedna věc. Když se řekne lék, tak hodně lidí představí dneska tu chemickou pilulku, kterou jíme. Ale to je v podstatě jenom posledních 100 let. Předtím těch x tisíc let, když se řeklo lék, tak si lidé spíš představili nějakou lahvičku s vodičkou, tím esenciálním olejem. Takže v té minulosti ty esenciální oleje hrály tu roli těch přírodních léků. A taky jsou to ty komplexní organické sloučeniny. Ten doktor Axe se ho ptali, proč to funguje jako lék, jak je to možné? On říkal, funguje to proto, protože fungují ty chemické složky, které jsou tam. Jsou to vlastně, je to chemická látka, složitá chemická látka. A výhodou té chemické látky organické je to, že je komplexní. V přírodě se vždycky věci nacházejí v komplexech. Takže já, když si kousnu do jabka, tak jsem si nekousnul do vitaminu C, ale kousnul jsem si do mnoha stovek přírodních organických látek, do toho komplexu. Naše tělo se vyvíjelo po ty miliony let. Naše tělo je zvyklé na tady tyto komplexní látky. S tím ono umí pracovat. Proto to použití těch olejů je někdy i tak blahodárné a tak účinné, protože my jsme na to prostě zvyklí. Ta příroda je v jistém smyslu dokonalá a my vlastně ve formě toho oleje tu dokonalost vyextrahujeme z těch rostlin. Takže proto vlastně někdy se setkáváme s tím, že jsou i lidi překvapeni, že to je až neuvěřitelné. Máme na našich stránkách, lidé tam píšou svoje zkušenosti s těmi oleji, přibývají tam desítky denně, někdy několik desítek a zrovna včera tam paní napsala o našem esenciálním oleji Mopa, jakoby proti bolesti. Člověk může použít na situace, kdy se cítí, kdy má bolest. A ona tam ptala, že jí to pomohlo prakticky ve všech situacích, že už to doporučila tolika lidem v rodině a vždycky to pomůže, že se dokonce někdy cítí jako kouzelnice. Jo, že prostě přijde s tím olejčkem a výsledek někdy, že za minutu, za dvě ta situace se zlepší nebo utiší nebo úplně ta bolest zmizne. Pro lidi, kteří to neznají, to může znít, že to jsou i takové pohádky, že to je až neuvěřitelné, ale setkáváme se s tím a často docela. Pohádky to určitě nejsou, dokud si to vyzkoušíte na vlastní kůži. Já jsem tu zkušenost měl od vás, tedy od člověka nejpovolanějšího, když jsem dostal pár těch kapek za krk a následně vaši instruktáž, když jsem vlastně s jistou nedůvěrou, když jste mi řekl, že stačí doma 3-4 kapky, natolik je neuvěřitelně silná ta směs vašich olejů, na rozdíl třeba od těch, které se tváří jako konkurence. Oni asi moc konkurencí nejsou, protože mají ta přidaná aditiva. A třeba ta vůně je natolik silná, ale opravdu za pár minut vyprchá, kdežto Bevit olej, mohu říct, že opravdu po 3 kapkách ta domácnost vůní neuvěřitelně. Ano, ano, máte pravdu. My se zaměřujeme jenom na tu nejvyšší terapeutickou kvalitu, kterou můžeme použít pro podporu těla, pro podporu psychiky. Vzpomněl jsem si teď na příběh mé přítelkyně,
ze Slovenska kamarádky Jany Kuse, která s náma spolupracuje v Banské Bystrici. A ona, než s náma začala spolupracovat, tak za mnou přišla na jedné přednášce a říkala, že by chtěla s náma spolupracovat, ale že nemá čich. Jestli je to možné, jestli je to vůbec vhodné, že nemá čich a chtěla by s esenciálními oleji pracovat, cítila to jako takové nutkání. Mě to trošku zaskočilo na první moment, a pak jsem si říkal, tak proč by nemohla, ale já musím, a řekl jsem, že určitě si myslím, že by mohla spolupracovat. A ona mi pak zpětně říkala, že si vzala ty naše materiály a ona měla bolesti hlavy. Několik let prostě trápily migrény a listovala si v těch materiálech a tak intuitivně vycítila, které ty oleje nebo směsi by si mohla použít. A vybrala si jich několik, začala to testovat. Po pár dnech ty bolesti zmizly. A to byl pro mě impuls, že přestože nemá čich, tak dneska je sama velice úspěšná a pomohla spoustě lidem, protože není to nutné. Ty oleje fungují, i když je necítíme. Oni mají své frekvence, že jo? A oni působí mnoha způsoby, mnoha mechanismy a kolikrát ani nepotřebujeme přesně vědět, proč to tak působí, jak to působí. Prostě důležité je pro každého výsledek. No ale z vašeho povídání mám tedy dojem, že by mohli nebo měli mít esenciální oleje i svůj význam v medicíně. Jaký na to máte názor? Vy jste tady mluvil o tom léčení, ale ano. Jako tato otázka tedy... Ano, když se podíváme do historie, tak prakticky všechny ty léčebné systémy, ať se podíváme na tradiční čínskou medicínu, která je 4000 let, indickou ajurvédu, různé šamanské, indiánské postupy, ale nebo i vlastně v Biblii, když se podíváme, je zmínka asi na 300 místech o esenciálních olejích, že když se ten Ježíš narodil, ti tři králové mu přinesli zlato, kadidlo a mirhu. Kadidlo a mirha jsou pryskyřice, z kterých se dělají esenciální oleje. Našel jsem citát od Hippokrata a ten říkal, každý den vonou koupel, čili doporučoval pravidelný styk s těmi esenciálními oleji, že to má blahodárný vliv právě na naše zdraví, na naši psychiku. Takže přesně je to tak, že prakticky ve všech léčebných systémech se esenciální oleje používaly a skoro všude hrály prim, byly tou nejdůležitější látkou. A dokonce i moderní medicína už začíná je zařazovat do svého programu. My děláme pravidelné takové mezinárodní setkání, slavnost Bevit se to jmenuje, a na tom jednom setkání přijela jedna sestřička, která je z Kopřivnice, ale už několik let pracuje v nemocnici v Londýně na onkologickém pracovišti, kde vlastně se léčí, používají tam chemoterapii, čili závažné případy rakovin, čili tou klasickým postupem. Ale jakmile ti lidé prošli tou chemoterapii, tak vlastně jeden z hlavních součástí té následné léčby a té rekonvalescence bylo použití esenciálních olejů. A osobně mi říkala, že na začátku trošku se ti lékaři na ně, na ty aromaterapeuty dívali přes prsty. A jak zjistili, jak to funguje, tak vlastně přednostně jim tam dávali ty nejtěžší pacienty, kteří často po těch chemoterapiích prostě jsou lidé v depresi, mají narušený imunitní systém, je to těžká situace, takže ten člověk prostě potom, ta podpora toho esenciálního oleje je velice silná, nakopnout tu psychiku a pomoct tomu člověku, takže... No, ona ta dnešní doba, co si budeme povídat, je hodně o psychice. Ten rok 2020 jsme si asi každý představoval úplně jinak. Mnoho z nás tráví čas doma z různých důvodů. Tak mě vlastně napadá, že i esenciální olej a vůbec vytvořit si doma takové pracovní prostředí a atmosféru je nesmírně důležité. Jednak oddělit business čas od 9 do 6 a pak se věnovat rodině. Tak existuje, nebo už jste se setkal s nějakým dotazem v tom letošním roce na to, že jak... Já vím, že těch návodů, jak přežít tuhle tu covidí dobu, to nemáme nikdo. Ale minimálně máte vy určitě osobní zkušenost, jak přežít, řekněme, určité krize a strasti a třeba i pomocí filozofie a vůbec olejů. Ano, ano, určitě. Přesně jak jste řekl, je více možností, jak k té situaci můžeme přistupovat. Já můžu zmínit jenom některé zmíním. Tak jednak... My prostě jsme v oboru, kdy lidé vědí, že ty oleje mnohé mají silné antivirové, antibakteriální účinky a je to vlastně
Samozřejmě my nemůžeme říct, že esenciální olej funguje na COVID. Jo, jsou ty nějaké studie, které nás přibližují k tomu, odhadují, že by mohly fungovat, ale nemáme to černé na bílém, takže to by bylo přehnané tvrzení, že funguje proti. Ale vlastně je to jedna z nejsilnějších látek přírody a kdybych se měl, já si myslím, že osobně prostě není moc věcí, které by mohly být lepší pro naši ochranu před tím covidem. Takže my jsme zaznamenávali po celý rok rekordy v prodejích a obzvlášť to bylo patrné v měsíci březnu, kdy to byl nejlepší měsíc naší historie, kdy lidé prostě přirozeně kupovali obrovské množství těch olejů, protože když si doma dají do difuzéru pár kapek, a u nás je nejsilnější ten olej Protect a Bodyguard, ty dva, tak vlastně vytvoří si nějaké ochranné prostředí. Ještě jednou raději říkám, že nemůžeme tvrdit, že to je proti COVID, to by bylo nevědecké. Nicméně víme, že vytváříme velice silnou ochranu, takže z toho medicínského hlediska toto je účinná metoda. Můžu si kápnout na roušku, můžu si na oblečení kápnout nebo na ruce a chráním se přírodní cestou bez nějakých chemických, syntetických látek. Samozřejmě můžu potom ale podporovat svoji psychiku. Ne každý tu dobu zvládal úplně dobře, někdo cítil velký tlak na sebe, někteří podnikatelé dokonce museli přerušit nebo úplně pozastavit své podnikání. Prostě pro hodně lidí to byla velká změna. V této oblasti pro podporu naší psychiky rovněž si dovolím tvrdit, že esenciální oleje patří k tomu nejlepšímu, co bychom vůbec mohli použít. Mám rád knihu Aromaterapie pro léčení duše od britského aromaterapeuta pana Moyaye a on vlastně v celé knize rozebírá, jak jednotlivé esenciální oleje a jakými mechanismy působí pro různé mentální stavy a psychické situace. Já třeba mám tady olejček u sebe, vám ho ukážu. Bohužel vůni ještě nemůžu poslat přes internet online, to třeba někdy v budoucnu. My na tom zapracujeme. Do příště, jo. Tak ten, co se jmenuje I'm Happy, a ten vlastně je právě podporu naší psychiky, ať se zasmějeme, ať jsme veselí a můžu potvrdit, my jak máme den, kdy ten olejček plníme, kdy vlastně plníme do těch hlaviček, tak lidi se smějou u nás ve výrobě, tak máme to ověřeno, že to funguje perfektně. Takže to může být úplně primitivní, jednoduchá metoda, mít doma olejček a když člověk cítí určitou tíseň, určitou, že není v pohodě, dát si dvě kapky, sednout si v klidu, mezi dlaněmi je tak aktivovat a dát si minutu, dvě minuty pauzu, krásně nadechnout do sebe ty esence a nechat je působit. A možná budou lidé překvapeni, jak rychle z nich opadává stres a jak se ta nálada mění a jak člověk po pár minutách může cítit, že situace, kterou cítil velice nepohodlně, velice útočně, agresivně, nebo tak se může pomocí těchto přírodních látek bez vedlejších účinků dost podstatně změnit. A kde jinde než doma, které posledních měsíců, obzvláště doma, má být to nejbezpečnější místo, kde se máme zdržovat. Tak, ale pojďme o těch esenciálních olejů, by se dalo hovořit opravdu velmi dlouho, ale já jsem našel ve vašem portfoliu úplnou novinku, která mě velmi překvapila. A vlastně mě to přišlo jako zcela logický krok, protože se bavíme o vůních, kterých je nespočetná řada, ať už je u těch olejů, o kterých jste říkal, že jich máte desítky, v podstatě stovky, můžeme říci, tak mi přišlo a vlastně úplně mi to dává dohromady logiku, že se tvoří první, pokud vím, první parfém. Tak jestli byste něco k tomuto parfému řekl a představil ho a jaká vlastně byla myšlenka vůbec tvořit parfém pro u vás Bevitu? Ano, my jsme... Ono, hodně těch esenciálních olejů můžeme použít jako parfém už nyní. Jo, takže není to úplně první v tomto smyslu. Nicméně, já jsem s Helenou Kohoutovou už delší dobu jsme byli v kontaktu a ta myšlenka prostě cíleného vytvoření parfému, který bude mít
který bude mít, který sebou ponese určité poselství a určitou frekvenci podpory, tak bavili jsme se delší dobu a prostě v létě jsme si jakoby pomyslně plácli a já jsem slíbil, že prostě to uděláme společně. Začali jsme komunikovat, o čem by to mělo být, jak by to mělo být a začali se rodit už takové první vlastně myšlenky. Nápady a myšlenky. Ano, ano. A vlastně dneska už jsme ve fázi, kdy už máme určité vzorky. Tím, že Helena není v Česku, tak ono to chvilku trvá, než jí zase vzorečky přijdou a než je otestuje, řekne mi zpětnou vazbu. Ale dneska jsme spolu mluvili a potěšila mi jedna věc, protože jednak co mě těšilo, že Helena od začátku věděla, co chce. Jo, to byla taky určitě z její strany silná intuice, že prostě ona od začátku řekla ten záměr, že chce abundance, jako hojnost. Nekonečná hojnost. Mm-hmm. A to byla výzva pro vás. Přesně sedí k ní, sedí to k celé té platformě Helas, protože sdružuje podnikatele a podnikatele usilují o úspěch, o hojnost ve všech těch formách, která se nám nabízí. Takže ta myšlenka mi krásně seděla, zapadala. A já jsem si říkal, když hojnost, další dobu jsem myslel o parfému, takovém výjimečném parfému, který mě napadal, že bych udělal parfém z růží. Z růží, z mnoha forem růží a rostlin, které souvisí s růžemi. Protože růže, mnozí to vědí, je rostlina prostě krásy, lásky, ale má speciální olej z růže, má tu nejvyšší frekvenci, čili je to i olej, který otvírá srdce. A každý olej má svoji frekvenci, i člověk má svoji frekvenci, každá nemoc má svoji frekvenci. A když navyšujeme svoji frekvenci, tak vlastně lépe můžeme plnit své životní poslání. A nakonec jsem udělal různé návrhy, Helena je bude se tím vyjadřovat ještě, čili je to všechno v procesu, nicméně dozvěděl jsem se, že na Kypru, že ona pobývá v této chvíli a pracuje kousek od místa, které právě souvisí s růžemi, které souvisí s láskou i mytologicky, historicky, takže neuvěřitelně to do sebe zapadlo tyto věci a a dneska ten parfém, ty návrhy, používáme damascenskou růži, stolistou růži, používáme bílou růži, cistus, což je vlastně skální růže, ale i oleje, jako jsou palma róza, ta růžová palma, nebo rosewood, růžové dřevo. A tyto esenciální oleje jsou v různých kombinacích, takže já věřím, že až se postupně dopracujeme k finální podobě, takže mnoho lidí budou nadšení tady z tohoto. Tak to se určitě moc těšíme, takže parfém téma věčné hojnosti, tak je to zároveň pro vás i výzva do budoucnosti, že vás to kromě těch olejů baví, celý ten proces toho vytváření parfému? Já jsem s něj nadšený, protože v posledních měsících jsem s několika ženami teda dával dohromady parfém a je to fantastická zkušenost, protože každý ten proces byl úplně jiný, protože přesně to vyjadřuje ten charakter a tu osobnost té ženy. Každá má jinou představu a jinými způsoby jsme šli k tomu cíli. Měl jsem jednu zkušenost s jednou paní ze Slovenska, z východního Slovenska, takovou sebevědomou, dominantní ženou, s kterou jsme možná 2 hodiny dávali dohromady různé varianty. Ona měla jasnou představu, čili já jsem byl spíš v té roli takového pomocníčka, který to dával dohromady, zapisoval a přidával, ubíral a dával nové varianty. A nakonec jsme opravdu se dopracovali k finálnímu složení. A bylo to u mě doma a ona pak šla na terasu, já jsem počase šel za ní a prostě všimnul jsem si, že ona tam pláče. A tato silná žena prostě ten proces toho, když jsme to dávali dohromady, ji úplně dojal a přiměl k pláči a komentovala to tím, že ona vlastně ty esence chtěla je už dávno na ně šáhnout, s nima pracovat a tvořit s nima, ale vlastně jí přišlo
líto, a proto ty slzy, že se k tomu procesu dostala až nyní, jakoby relativně pozdě, jo? Nebo že si to nedovolila sama si vyvést. Takže já jsem si uvědomil, jak to pro někoho může být silný proces, jo? A jak příjemný a krátný vlastně vytvářet krásu ve formě těch esencí. Je to o emocích, evidentně. Ty v tom hrají obrovskou roli. Tak mám na vás ještě pár otázek, které mi přišly zajímavé a no, co jsem se tak trošku na vás dověděl, že vaším vzorem a inspirací je Tomáš Baťa. Tak které jeho myšlenky byste řekl, že jsou vám nejbližší? Nebo z některých vašich rozhovorů vlastně jsem vypozoroval, že občas o Baťovi hovoříte velmi hezky a precizně, tak jako řekněme, ne s takovou, tak řekl bych tak realisticky, že konkrétní jeho případy, které jste zmínil, se mi velmi líbily, ať už o tématu školení jeho zaměstnanců, které vlastně prováděl, jak se díval na systém školství a podobně. Takže Tomáš Baťa téma. Já jsem ho studoval docela dost, inspiroval se jim, ale jednu myšlenku, ke které se vracím docela často, i v té každodenní práci, tak si vždycky, nebo často vzpomenu na to, že on říkal, pro nás je dobré jen to nejlepší. Jo, takže já, když děláme nějaký nový výrobek, nebo něco nastavujeme, nějaký nový směr, něco vylepšujeme, tak já se prostě chci říct, nebo dávám si ten cíl udělat to nejlíp na světě, nejlíp, jak to vůbec jde. Samozřejmě v tom reálném světě jakoby dokonalost neexistuje. Vždycky můžeme něco udělat ještě lépe, ale nebýt při zemi, nebýt, udělejme to nějak, aby to nějak fungovalo. Proč nemít ten vysoký cíl a usilovat o to prostě i bevit? Proč bychom nemohli být nejlepší firma na světě v tom, co děláme? Neříkám, že musíme být největší, ale ať jsme nejkvalitnější, ať jsme špičkoví, ať jsou ti lidé, naši zákazníci spokojení. Jo? Nebo když dělám parfém, tak si řeknu, udělám nejlepší parfém, jaký jsem schopen, ať ti lidé, kteří ho používají, ať se usmějou, ať jim prostě otevírá srdce, ať je to baví, ať jim pomáhá, nebo ať to léčí, ať je to podporuje. Takže takovým způsobem, stejně třeba tady máme výrobkovou řadu, ty proteiny, za mnou vidíte jeden roll-up, takové potravní doplňky. Já jsem si taky říkal, že chci vyrobit doplněk výživy, který bude nejlepší na světě. Prostě ten profil jsem si dal. První myšlenky jsem měl před 15 lety a postupně se to prostě krystalizovalo. Jo, bylo to v období, kdy moje dcera, když měla půl roku málem zemřela tenkrát, jí diagnostikovali, že měla epilepsii. No, pak se vyléčila, používali jsme jenom přírodní metody a já jsem si prostě tady ty zkušenosti, které jsem v tom procesu náročném získal, tak jsem nakonec včlenil do celé té výrobkové řady, kterou jsme udělali tak. Na začátku to vypadalo, že to ani není možné. Jsem si říkal, jaký bude nejlepší doplněk výživy na světě. No a říkal jsem si, ten, který bude 100% přírodní, žádná syntetika, žádné barviva, žádné ani teplotní stabilizace, aby to byla příroda a ty nejlepší přírodní látky. A nakonec se to podařilo, jo, přestože prakticky všechny ty doplňky výživy jsou stabilizované, jsou tam nejrůznější chemické látky a my jsme to udělali bez. Dalo se to přírodně a docela lehce jsme to udělali. Takže to je filozofie, která určitě je blízká mnoha lidem a ty lidi, si tak říkám, logicky k vám směřují. A já vlastně jsem si zjistil, že vím, co je franchise. Ale vy fungujete vlastně na bázi osobní franšízy. A tam já už trošku tápu. Vy jste mluvil o roll-upu, já tam vidím ještě druhý a dokonce tam tu osobní franšízu teď vidím. Tak to bych vás poprosil, abyste mi to vysvětlil. Já jsem si říkal, jak prodávat ty výrobky, protože ty naše věci vyžadují určité vysvětlení. To není, že bychom ty výrobky dali někde na pult do obchodu a lidi by si je kupovali, protože jednak ne každý pochopí, proč lahvička stojí třeba z 800 korun, jo, nebo 900 korun. No se to zdá hodně, ale když je tam 400 kapek, tak zjistíte, že ta kapka stojí 3 koruny nebo 5 korun a v podstatě to může být jeden z nejlevnějších způsobů, jak podpořit to zdraví. Ale chce to určité vysvětlení, určité poradenství. Tak jsem si říkal, nejsilnější způsob, jak
jak to teda, že prostě budeme mít partnery, budeme mít lidi, kteří to šíří dál. V jistém smyslu se mi některé prvky líbily z těch multilevelových firm, ale tam jsem měl spousty věcí, které se mi vůbec nelíbily a viděl jsem, že celé to odvětví má jakoby pošramocenou pověst. Jo? To povědomí je velice negativní. Já jsem si některé věci vzal z toho odvětví toho chuťového marketingu, ale některé věci jsem udělal úplně nové. A vlastně jsem se stal takovým rebelem těch multilevelů a říkal jsem si, potřebujeme nový systém a nazval jsem ho osobní franšíza. Čili je to systém, kdy se lidé k nám zaregistrují, ta registrace je zdarma, k ničemu nezavazuje a vlastně nejdřív si nás ošahají, zjistí si, kdo jsme, co jsme, jak fungujeme, jaké máme výrobky. Někdo prostě se stane zákazníkem, někoho to začne bavit a bere to jako, že to je způsob nějakého přivýdělku, že je tam zajímavá komunita, že se vzdělává v zajímavém oboru, ale jsou lidé, kteří v tom najdou i prostě úplně motivaci, životní naplnění, poslání svoje, nebo i ambici být prostě finančně úspěšný. Takže jsem vytvořil takový systém a neustále ho celým týmem tvoříme, vylepšujeme. Někdy říkám, že to je business model 21. století, kdy člověk může začít bez rizika a stát se finančně úspěšný. To znamená, chápu to dobře, že mojí investicí je hlavně chuť a čas? Přesně tak, ano. Na začátku ta investice je čas, chci nás vlastně oťukat, ošahat, zjistit, kdo jsme, co jsme, o čem to je a udělat to, tomu někdy říkám, kvalifikované rozhodnutí. Je někdo chyba, když lidé v životě zamítnou příležitost, která je, tak říkám, zjistěte, o čem to je a když zjistíte, že to není váš šálek čaje, tak se rozejdeme jako přátelé nebo někdo, dneska jsem tady měl zrovna lidi u nás v zasedačce tady z Ostravy a ti byli nadšení a byli to skoro ti profesionálové, kteří přesně věděli, na co se ptát, na co se zaměřit, co jim vadilo u jiných firem. Byly to tady tři ženy, které byly úplně nadšeny z toho, co děláme a jak děláme. Kde je značka Bevit? Jsme si z toho našeho téměř už hodinového povídání asi udělali obrázek. Kde se vidíte za 5 let? Kam směřuje značka Bevit? Tak já, jak jsme se bavili na začátku, já se rozhoduju dost intuitivně. Takže cítím, že jsme se dotkli něčeho, co má obrovský potenciál a obrovskou sílu. Takže pracujeme na hodně projektech a věcech, které nás jakoby posouvají dále a trošku zvětšujou. Ale chci to nechat, aby to bylo tak vybalancováno. Není to jakoby růst za každou cenu. Ale zas na druhou stranu v taoismu říkají klad překážky, tao je chyba. Takže jestli mě ten osud a to nastavení jakoby tlačí do toho, ať jsme větší firmou, tak proč ne? Proč prostě nebýt v mnoha zemích? Jo? Už teď dodáváme prakticky do celé Evropy, jsme schopní, máme na to systém. Ale vedle těch esenciálních olejů, které jsou náš hlavní výrobek, máme celou řadu dalších výrobků, máme frekvenční informační potraviny, máme esenciální vody, máme tu nosné oleje, vyrábíme i tady oleje v Ostravě přímo, lněný olej, dovolím si tvrdit, máme nejlepší v České republice, je taky úplně čerstvý, dokonce včera jsme zavedli takzvanou super fresh garanci. Čili když si u nás objednáte ten rostlinný olej lněný, který je super potravinou, tak my ho vyrobíme až potom, co obdržíme vaši objednávku. On je super v mnoha směrech, má jedinou nevýhodu, že rychle stárne. Takže my proto ho vyrobíme úplně čerstvý a skoro bych se vsadil, že když ho ochutnáte, tak řeknete, že jste tak dobrý lněný olej ještě neskusili, protože běžně v obchodní síti ti prodejci nemůžou ho mít úplně čerstvý, no to trvá, než se to tam dostane, skladuje. My máme 2 stroje, 2 technologie a jednu jsme vyhradili jenom pro ten lněný, aby byl úplně čerstvý. Vydělejte dostatek peněz, které vám umožní žít svobodnější život a získat více volného času. Ten pak můžete použít ke svému osobnímu rozvoji. Je naší povinností stát se lepšími lidmi. Bez lepších lidí nebude lepší svět, říká Jiří Černota, zakladatel a generální ředitel firmy Bevit. A já vám dám jednu z posledních otázek opravdu na tělo.
Jak být lepší člověk? Tak odpovědi by mohlo být hodně, ale stručná odpověď by mohla být právě ta, kterou máme v tom názvu. Názvu, to be with, to be with it. Být s tím. To je ten jednoduchý návod na život, protože pokud se vidíme intuicí, tím etickým zákonem, který máme všichni v sobě, tak vlastně nemůžeme udělat chybu. Je to jednoduché, až se to zdá neskutečné, takže tím, že ta intuice totiž pramení z té naší podstaty, z toho vědomí, a to vědomí je mimo čas a prostor, kdy ono ví, ono je vědomé v tomto okamžiku. Takže lepším člověkem rozvíjet všechny naše vlastnosti, to, co dělá většina lidí, mnoho lidí, rozvíjet naše inteligenci, naše znalosti, cestování, všechno s tím souvisí, ale nezapomenout na to srdce. Máme to i v tom našem logu, ta hvězda. Hvězda je vlastně symbol člověka, tak jak to kreslil Leonardo da Vinci. A ten otvor uprostřed, to je to srdce, které nás spojuje s vesmírem, s tím hlubším bytím. A jestliže na toto bytí nezapomeneme i během toho každodenního schonu a necháme se jim inspirovat a vést, tak zjistíme, že je tam i ochrana určitá. Takže be with it, buď s tím, je nejlepší rada pro toho, kdo to může pochopit. A za mě, vy jste mluvil o hvězdě, Bevit je hvězdou a svítí, tak já vám přeju, aby nám všem svítil a zářil ještě hodně a hodně dlouho. Já vám moc jménem podnikatelské platformy, jménem Heleny Kohoutové, jménem všech moc děkujeme, že jste si udělal čas. Těch 60 minut znovu neuvěřitelně uteklo, jako vždy při naší talk show. A je to tím, protože máme zkrátka zajímavé hosty a zajímavé skvělé značky, o kterých je co říkat. Ať se vám daří, přejeme hodně zdraví a já bych možná teď na drátu měl mít i Helenu, která možná nám tomu dnešnímu povídání něco poví. Jak to víš? Jak to víš? Ahoj Pepo, ahoj Jirko a dobrý večer vám všem. Já jsem si to strašně užila a říkala jsem si, že máme to pravidlo těch 60 minut a že je dobré to jako dodržovat, ale úplně jsem do toho byla tak ponořená, že jsem si říkala, tohle by mohlo plynout klidně další hodinu a vlastně by to jenom hladilo po duši, tak to aspoň cítím já. Můj krátký příběh s Bevitem začal před 5 lety, kdy jsem úplně náhodou šla si zahrát golfa v jedné golfové klubovně. Vonilo něco tak úžasně v 7 hodin ráno, že prostě hned druhý den jsem pozvala paní k sobě do kanceláře a nakoupila jsem si 10 základních olejů. Teď jich mám tady s sebou, už jsem to dala i na Facebook, asi 70. A my jsme jeli, protože my máme v rámci Hlasu opravdu hodně aktivit, všechny vychází z toho systému Be With It a to je to srdce a to je to intuice, je to láska. Já to nikdy nepočítám přes peníze, já to dělám, protože je to mý poslání, miluju to, myslím si, že je krásný jakoby vzájemně se podporovat a já jsem tam tak cítila, že to mě přitáhlo a vlastně jsem hledala k Jirkovi 3 roky cestu. A pak mi jednou on osobně poslal e-mail, byl překvapený, že jsem mu prostě jakoby napsala, nebo okamžitě volala, říkala jsem, já jsem teď dostala ten e-mail, no a tam jsme se nějak vlastně začali zbližovat. Já děkuju za tyhle ty hezký okamžiky, vidím, že se lidi loučí, možná máte nějaké otázky i k tomu, které esenciální oleje jsou, na co, můžete to najít i na webové stránce a dostanete od nás proklik s nějakými benefity, takže hned po talk show to dostanete. Ale Jirko, i to místo, kde my jsme, tak tady se nedaleko zrodila Venuše. Venuše je symbol lásky. Láska je symbolizovaná růží a růže je královna květin. Já jsem vlastně hodně studovala posledních 2 týdnech všechno, co se týká jakoby růží, lásky a nekonečna. A vlastně mě tak nějak jako už asi snad nepřekvapuje tvoje intuice, moje intuice, to, že jsi řekl, že to budou vlastně kombinace všech růží, které máte v nabídce a v dalších samozřejmě věcí pro parfém Věčná hojnost, protože hojnost to nejsou jenom peníze, ale je to právě ta láska, je to přátelství, je to duchovno,
Je to to, co lidé hledají. Je to vlastně takové to laskavé obejmutí. Takže to je takové mé poděkování, ale já bych chtěla teď jakoby asi přestat svůj monolog a dát prostor případně dalším hostům, kteří by se chtěli, nebo dámy, jsou tady zejména dámy, které by se třeba chtěli zeptat. Chtěli by se zeptat, které esenciální oleje skutečně jsou nejlepší, protože já mohu doporučit 33, Protect, Bodyguard, pak velmi oblíbená je Money, je tady já zmíním esence Winner. Nopa a Moon. No, povídej, co ty... Já Winner prostě, to je... Jako Winner. Winner. No tak Winner je, to není Winner, já potom říkám pro manažery, je to Winner, Leader, je to, ale taky Resolution. Já třeba jsem řešila docela složitou situaci, kdy mě někdo jako něco slíbil a pak mě to nedodržel a byl to kamarád a vlastně mě to mrzelo. A tak jsem si říkala, tak já ten pohřeb, já to asi pohřbím, ten projekt, ale řekla jsem si, vyřeším to ráno. Polila jsem se Resolution, bylo to taky shodou okolností na Kypru a ráno mě to došlo. A to, co se zdálo nemožný, se stalo možným. Jo. Takže se dějou takové věci, které když se člověk jako umožní a přestane používat neustále jenom mozek a začne poslouchat i jiné věci, tak zjistí, že to funguje. A i kdyby to bylo jenom placebo, placebo to není, ale i kdyby to bylo jenom placebo, tak zaplať pánbu za to. Zaplať pánbu za to a reakce jsou velmi krásné. My moc děkujeme, paní Jana, díky, je to opravdu zajímavé, úžasné a má to budoucnost. Super, pan Richard, velmi příjemné setkání a přeji, ať se Bevitu velmi daří, děláte úžasnou věc. Tak to je takové naše, myslím si, poděkování a krásná slova od našich uživatelů, pane Černoto, za dnešní povídání. Takže ještě jednou moc vám děkujeme, ať se vám daří a ať se daří znak sebevit. Věřím, že se uvidíme zase brzo osobně. Výborně, děkuju. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Dobrou noc, Pepo, taky Verunko, děkuju všem dobrou hezkým. Děkuju. Děkujeme a ještě vás si dovolím pozvat. Děkuji režii. A to hned 5. listopadu se znovu uslyšíme, uvidíme, vidíte, že naše online programy fungují naprosto skvěle. Tak trvalá investice, která potěší, jak vznikla originální kolekce šperků Hrdý lev, Aleš Bergl, Bergl Diamond, světově uznávaný zlatník, kreativní designer a soudní znalec, rozhodně bude o čem hovořit, bude to velmi inspirativní, velmi krásné povídání, moc se na to těším. Čtvrtek 5. listopadu znovu ve 20 hodin. Pozvánky máte nebo dostanete do e-mailu, stejně tak pozvánku na Teams a ve 20 hodin za 2 dny se tady znova ozveme. A další pozvánka 19.11. znovu ve 20 hodin čokoláda a příběh sladkého hříchu a velká podnikatelka skvělá Petra Kovandová, majitelka společnosti Kovandovy SRO, výrobce potravinářských výrobků a se sítí pralinkových franchise Bonbon a také Muzea marcipánu čokolády v Táboře. Takže to si uděláme takový sladký večer, dámy a pánové, 19. listopadu. Dovolte, abychom vám poděkovali jménem podnikatelské platformy Helas. Já děkuji Verunce do režie, vám všem přeji hezký zbytek večera, mějte se moc hezky, dávejte na sebe pozor a jak už tady tradičně říkáme, brzy naslyšenou. Dobrou noc.